Vážení televizní diváci Zítky Boho a Davida Gránského budou Montserrat Caballé a Freddie Mercury a dojedou výtahem až do Barcelony. No pojď, dokud se tam ještě vlezu. To je místo. Preferí dokonale. To je fajn máma. Co? To je selka. To je preferí úžasné. Barcelona! Jitka Boho, David Gránský, Montserrat Caballé, Freddie Mercury! A ty bulíš zase! Maličko, ne, chvíli. Ježišmarja! Jsme chlapi, ne? Všechno je splněný! Není. Ty taky! No ne, my s Klárou jsme cynici, my držíme. Ne. Ale tady, předseda s prezidentem jsme to dali. Předseda s prezidentem pustili vodu. Předseda s prezidentem, zase sednu. Tak to je parádní. Všechno je splněný. Lido. Krásný to bylo, krásný. Montserrat Caballé se definitivně proslavila, když dělala záskok v Carnegie Hall v Donizettiho Lucrecie Borgie a tam měla, zpívala záskok, připomínám, a měla 25 minut potom potlesk. 25 minut, dovedete si to představit? Mně se to ve Žďáru nad Sázavou taky jednou stalo. Jo. Jestli je to srovnatelné. A komu si tleskal, Aleši? Dobré. Dostal jsem to do rohu, to už nešlo vybrát, ale. Aleši. Takhle, ty jsi tady hovořil o tom primátu, který má Honza Cina, tak já bych tady jako zástupce primátů dnes přivítal Davida Gránského, protože ten chrup je vyloženě z řádu primátů, je vynikající. Ano. Dále bych chtěl přivítat
matku Švandy Dudáka Lesanu. Ale to bylo jenom takový to zlehčeníčko, teď už začínám brečet. No, jak jste viděli, bylo to prostě fascinující číslo. Zcela důvěryhodně se stvárnili dva mimořádní umělce. Krásný to bylo. Děkujeme. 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 Janku. Barcelona, 4 zlatý a vy jste tomu dali 5. Bylo to úžasný, strašně děkujeme. Úžasný zážitek. Děkujeme. Kláro. Nepláču jenom z toho důvodu, jak říkal Aleš, že jsem cynik, je to tak, já nepláču většinou. Bylo to fakt, byla to bomba. Jakože oba dva vypadáte strašně autenticky. Jako se dívám to, Jitce slušejí 2 brady, tyjo. A Jitka má takový ten vřelej pohled, který ona má taky. A fakt sluší vám to a zaspívali jste to božsky. Jako absolutní pecka, fakt. Děkujeme. Děkujeme. No a teď co, no. Ale ne. Kubí. To nejsou slzy, to se mi v očích leskne mládí jenom. Já chci říct, že ta podoba, co byla vytvořena na vás, je úplně neskutečná. Jste obou dvou podobný, zaspívali jste to fantasticky. Bylo to moc krásný a toto je, proč se na to ty lidi dívají. Protože to bylo absolutně ohromující. Moc děkuji. Není se dodat. Jitka Boho, David Gránský, Montserrat Caballé, Freddie Mercury. Pohovka je vaše. Jitko, ty možná zůstaň vedle, aby se to nepropadlo. Pokud nás chcete odebírat, jakože určitě, tak klikněte sem. Pokud vás zajímá nějaký další obsah, dlouhá videa z tváře, tak to klikněte zase sem. Tam najdete úplně všechno ze zákulisí. Nebo tak jako úplně všechno zase ne, že jo. Jenom ty hezký věci.